Skokanským můstkům v Harrachově se blízká na lepší časy. Chátrající sportovní areál, který zažil poslední velké závody před 10 lety, je zdrojem vášnivých diskuzí. Kvůli nedostatku financí je areál pro důležité závody nevyhovující a hlavně nebezpečný. Město teď našlo partnery a finance na rekonstrukci prvních 2 můstků. Už na první pohled má skokanský areál v Harrachově nejlepší roky za sebou. Na jejich návrat se těší i bývalý šampion Pavel Ploc. Já jsem tady doma v Harrachově zaznamenal můj první velký úspěch, když jsem tady vyhrál v 83. roce závod světového poháru. No a o 2 měsíce později jsem tady získal stříbrnou medaili na mistrovství světa a k tomu jsem ještě přidal světový rekord. Ta infrastruktura tady stojí a byla by škoda se o něj nestarat, nevylepšovat ji, tak aby nemohla sloužit nejenom k tréninkům od mládeže až po dospělé reprezentanty, ale taky k velkým závodům. Ten poslední se tady konal před 10 lety a od té doby areál chátrá. Město teď se svazem lyžařů chce za 40 milionů korun přebudovat 2 můstky. Druhý největší se promění znatelně. Můstek bude větší, bude se skákat dál a ten by měl být kompletně připraven ke skákání na sezónu 2025-2026. Rekonstrukce a změna profilu, pak by to mělo být bednění, schody, zasněžování, nová nájezdová stopa a zázemí pro atlety a plus rekonstrukce stávající věže rozhodčích a tribun. S rekonstrukcí 2 menších můstků by se mělo začít ještě letos a už příští rok by se tady v Harrachově mohly skákat závody nejvyšší světové úrovně. První měsíce roku 26 mohou posloužit k prvním závodům a návrat, co se týče světových pohárů, okamžitě sezona poté. Harrachov ale potřebuje investici ještě větší, aby přitáhl turisty. Ta velká investice přišla teď, kdy vlastně unikátní soubor zasněžování bude vybudován první v Harrachově. To je investice rozložená na 4 etapy, která bude až 200 milionů. Když se to spraví pořádně a zatáhnou se asi lidi, tak to bude super. No. Že bývaly dobrý časy tady. Snad se to tady víc oživí, ten Harrachov, že už tady jako dlouho mi přijde posledních pár let, že už to jako není tolik turistů tady. Mamutí harrachovský můstek, na kterém se zub času projevil asi nejviditelněji, si na svoji rekonstrukci počká potom ještě dalších asi 10 let. Bohuslav Štěpánek, CNN Prima News.